jsme to odhazovali a vlastně jenom jsme došli do toho. A ten kolektor odpovídá tomu vyprávění té babičky, že je krásně vybetonovaný. Hej, pomalu. A to nevede. Končí? Nevede nikam. Protože ten vede jenom pod komín, protože to bylo kvůli tahu, aby ten komín na tu vejšku měl odpovídající metry na tah. Protože tady byl jeden kotel, tady byl druhý. No, takže to bylo uděláno prostě tak, aby, a vidíš, tam je to taky zasypané, jak to tady rušili, tak to všechno. Když tam si bylo podle mě schody. Byl jsi v té šachtě dole? Jo, já ne, Jirka tam byl. No tak a koukal se směrem ten, no, tak by narazil na tenhle ten dával. Jo, ten, je, no, tam, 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 tam dával, no. Tak by narazil na druhý, kdyby se po to. No to tenhle je šílený tady. No, otázka zní, jestli náhodou to odřívu nejde něco o tamto. Dával, jo, tady už ne. Tady ne, tady ne, jedině, že by si šel.